Dámy a pánové, vítám vás po Labi na Hranbojce. Dneska tady pro vás mám krásný třípokový byt. Pojďte se podívat. Celková plocha tohoto bytu je úžasných 85 metrů čtverečních, a to včetně dvou loďí a sklepa. Je to dostatek prostoru pro všechno, co budete potřebovat. Byt prošel kompletní rekonstrukcí, a to včetně instalace nových oken. A mimochodem, jsou to trojskla. To nejlepší ale teprve přichází. Od dokončení rekonstrukce a ještě nikdo nebydlal. Takže můžete být první, kdo se tady užije čerstvě zrekonstruovaný prostor. Víte, co je snem každé ženy? Samostatná šatna. A tady ji opravdu máme. Je přístupná přímo z chodby, hned vedle koupelny. Ideální prostor pro všechno vaše oblečení a doplňky. Pokud se chcete dozvědět víc, našli jste můj web petrivanko.cz. Tam naleznete doplňující informace, ale i virtuální 3D prohlídku. A pak už mi stačí vám zavolat a půjdeme se tam podívat společně. Mějte se moc hezky.